Tak, ukázka dosahu s Profindem 35, když jsme ji nastavili úplně na maximum. První je klasická kačka. Máme to na bedně, aby jsme nemohli chytat nic jiného. Nějakých 7-8 cm. Doma půl. Asi tak na vzduchu. Nějaký malý AGčko, klasická okousaná grešlička. Tak zase zkusíme. Taky 5 cm. Dvacetníček, to je tak něco mezi. To je úplně stejně jak ta kačka. No, 7. Tak, kousek požárníků, taková plaketka. A hliníková přeska. Samozřejmě tohle je nastavení na maximum, takže teď ubereme na to, aby jsme se dostali na normální použití na 4 čárky. Tohle nejmíň. Tak na 4, to se dá chodit všude. Zkusíme to samý znova. Takže kačka. Na tom AGčku se skoro neprojevilo, vlastně tam je furt 5. Nemá smysl to nějak extrémně šťavit. Hasiči, klíček mu se znej. 11. 10,5. Přeska. Si jaký kousek želízka taky. Peťova pistolka. Jenom pomůže jako očko pěkně, zkusíme jako tyčku. Musíme se k nám vyhodit železo. No, je to železo. Tohle funkce je opravdu pěkná. Ať už to k tomu přidáme takhle, stejně pozná, že to železo je. No, tak to je taková malá ukázka.